Dobrý den, moje jméno je Jan Štěch a pracuji v Globusu jako vedoucí výroby a prodeje naší restaurace. Dneska jsme si pro vás připravili svíčkovou. V Globusu mě baví to, že Globus to chce dělat všechno poctivě a to k kuchařině patří. Všechny suroviny se snažíme nakupovat u nás v České republice, takže svíčková je česká a globusácká. Samozřejmě Globus není jenom osmičkový, Globus je o dalších klasikách české kuchyně. Občas děláme výlety do mezinárodní kuchyně. Ročně nakrmíme zhruba 12 až 15 milionů lidí. Naše jídlo si můžete odníst v jakýkoliv podobě, jak teplý, tak chlazený na obchodě. Myslím, že se náš sortiment se v tomto směru velmi rozšířil. Zákazníci k nám chodí rádi, protože u nás můžou očekávat kvalitu, rychlost a myslím si, že i přijatelnou cenu za naše pokrmy. Tak dobrou chuť, výborná práce, naše poctivá svíčková. Přijďte ochutnat, těším se na vás.